Ahoj všem, dneska si povíme pár netradičních typů, které se zprvu nemusí zdát tak úplně esenciální, ale dle mého skromného názoru opak je pravdou. Tak pojďme na to. Pokud máte nějakou ty dioptrii, určitě doporučuji použít brýle, už jenom proto, abyste třeba nenabourali v autě. Ale co se krajinářské fotografie týká, tak naopak nedoporučuji doostřovat tu výslednou krásnou fotografii, kterou zvaknete. Protože to může mít na to oko toho diváka rušivý efekt. Není třeba, aby bylo vidět každé stéblo trávy na zemi, každá kontura lístečků. Prostě není to vůbec třeba, jo. Na té scéně té krajiny klasicky toho bude vidět dost a vy chcete spíše, aby ta fotka měla nějaké emoce, aby působila trošku snověji, měkčeji. A to doostření není dobrý nápad, pokud nepoužíváte třeba nějaký super starý objektiv z doby UTEČ, jo, který je strašně moc prostě špatný a neostrý, nebo nemáte nějaký speciální důvod, proč doostřit tu fotografii. To už radši použijte vyšší clonové číslo, třeba f11, f13, pokud chcete mít po celé té ploše tu fotku ostrou, anebo to je ještě lepší možnost, použijte focus stacking, takže pokaždé zaostřete na vzdálenější bod na té fotce, cvaknete tu fotku a potom je složíte v postprocesu v tu jednu výslednou fotku. Ale nikdy, já říkám aspoň, nikdy nedoostřujte. Jo? Místo toho používejte tooly, které používají šikovně profesionálové, a to je zvyšování kontrastu, a to lokálně na té fotografii, na těch místech, kde je to důležité, anebo také zvýraznění hran, jo, těch objektů, těch obrysů. Jo, třeba v Lightroomu je proto šikovný slider Clarity, anebo nejlepší volbou za mě je filtr horní propust ve Photoshopu. Další můj tip, se kterým se sám velmi často peru, zní: editujte večer a vraťte se k postprocesu té fotky ještě později, nejlépe následující den, než tu fotku prostě kamkoliv postnete, než ji komukoliv ukážete. Proč? Protože když budete editovat takhle večer ty fotografie, tak žádné parazitní světlo vám prostě nebude svítit do toho monitoru a zároveň v průběhu té editace to vaše oko se vlastně zvyká na to, co vidí, a ztrácí díky tomu jakousi objektivitu, jo, co se týká třeba saturace barev, jo. Prostě ztrácí objektivitu nad tím, co je moc sité nebo málo sité, a zároveň třeba už nerozeznáte úplně, jestli to třeba nemá moc velký odstín nádech, ta fotografie do fialová nebo do zelená, do červená, to je jedno. Zkrátka, já vám garantuju, že na 99,9%, když se ještě jednou vrátíte k editaci té fotografie, tak prostě uvidíte to jinak, jo, tu situaci. Prostě se vám to nebude líbit a ještě provedete nějaké finální úpravy. Takže ačkoliv tohle vypadá jako nevinný tip, tak rozhodně doporučuji, protože jinak se může stát průser. Kurňa, co to je? Stoupejte si do fotografie, ale způsobem, abyste tu kompozici té fotky nějak nenarušovali, ale naopak ji umocnili. Jo? Takže ta postavička vaše musí být opravdu maličká na té fotce a působit neutrálně zkrátka, abyste neměli slipy přes hlavu nebo nějak divoce prostě tam nepozovali, jo, v té scenérii, abyste ji prostě nenarušovali, jenom abyste ji doplňovali. Jo? Takže pokud v té focené scenérii je třeba nějaké pěkné vyvýšené místečko, nějaký shooter, nějaký malý kopeček, tak si prostě na něj stoupněte a cvakněte se i s tou scenérií, jo, protože tomu dodáte vlastně nějaké měřítko tou postavou vaší, jo, protože vy když stojíte na té krajině a koukáte na ten krásný výhled a majestátní hory kolem, tak zkrátka víte dobře, co je jak velké a zkrátka jste fyzicky v té scéně, ale to oko diváka, kterému pak ukážete tu fotku, tak vlastně ono se neumí často tak úplně zorientovat, jo? Co je jak velké a tak dále, takže ta vaše postavička vlastně tomu dodá nějaké to měřítko, jo? Takže pak mnohem lépe se bude chápat, jak prostě ten vysoký vodopád je skutečně epický, jo? Nebo jak ta hora tamhle vzadu je velká, jo? A zároveň to tomu prostě dodá nějaký nádech třeba dobrodružství a vlastně i co se týká té kompozice jako takové, tak to prostě jí může opravdu trošičku umocnit, jo. Ale je to prostě dvojsečná zbraň samozřejmě, jo. Je třeba prostě opravdu dodržovat to, aby to působilo přirozeně a nenarušovalo žádným způsobem tu fotku. A teď můj oblíbený vtip, teda tip, a to foťte z ruky, jo. Já vím, spousta z nás prostě je závislá doslova na stativu a nepustíme ho z ruky. Nemyslete si, že já jsem na tom o moc líp, jo. Ale prostě je to strašná škoda, protože stativ strašně vlastně omezuje často naší tvůrčí svobodu, jo.
Jasně, někdy je prostě nepostradatelné fotit ze stativu, ale není to tak často, jo? Prostě, když ten stativ nepoužíváte, tak to focení je mnohem méně krkolomné, máte mnohem větší tvůrčí svobodu, jo? Můžete vymýšlet, prostě být kreativní, co se týká kompozice, můžete si prostě lehnout, fláknout na zem a během prostě 30 vteřin nacvakat různé fotky, můžete třeba skrz nějaké květiny na zemi, jo? Můžete cvaknout nějaký výhled, prostě můžete vymýšlet cokoliv. A zjistíte tak, že třeba během 5 minut cvaknete 30 úplně různorodých fotek, kdežto byste zatím za těch 5 minut sotva seštelovali nějak ten stativ a někam namířili tou kamerou, jo. Prostě je to škoda, jo. V dnešní době, zvlášť když máme moderní kamery, které mají stabilizaci a můžeme prostě podexponovat silně tu fotografii, třeba pak ty stíny stejně krásně vytáhneme v tom postprocesu, tak focení z ruky je prostě výborná věc, která je hlavně je to zábava, jo, a focení by mělo být především o té zábavě a je to prostě nástroj, jak můžeme kolikrát cvaknout opravdu nějakou originální fotku a bude nás to focení zase více bavit, jo, takže nezapomeňte občas ten stativ nechat doma, nebo aspoň ho mějte prostě u sebe v tom batohu, ať se cítíte dobře, kdyby náhodou něco, ale zkuste občas prostě fotit z ruky. Špehujte, a to lídry v krajinářské fotografii, a to ty, které vás nějakým způsobem inspirují, jejichž fotky se vám strašně líbí. Tak prostě koukejte se na jejich fotky, navštivte třeba jejich web a studujte ty fotografie, dejte tomu pár minut aspoň a přemýšlejte nad tím, proč vlastně ta fotka je cvaknutá tak, jak je cvaknutá, jo? Proč je ta kompozice taková, jaká je, jo? Proč, co je prostě za tím, že ta fotka tak skvěle působí, jo? A můžete zjistit spoustu věcí o sobě, jo? Že třeba nekladete dost velký důraz na to popředí, ten foreground v té fotografii, nebo že potřebujete třeba širokouhlejší ohnisko a fotit panorama, nebo že potřebujete výrazné změny v postprocesu, jo? Třeba v případě toho Daniela Cordana, prostě víme, že on ty fotky často upraví tak, aby působily opravdu snově, jako pohádka, měkce, jo? Vlastně se zbavuje černých bodů na té fotografii a bílých bodů a pracuje hodně s color gradingem a tím světlem, jo? Zároveň je mistr v kompozici, takže zkuste občas věnovat pár minut času tomu, že prostě budete špehovat nějaké své oblíbené fotografie a třeba si z toho webu stáhněte tu fotku a nahrajte si ji do Lightroomu a prostě ať máte porovnání vůči své fotce a lépe tak uvidíte ty rozdíly, jo, co se týká barev, kontrastu a tak dále. Takže špehujte.